Spravedlnost není. Co kdybychom si spravedlnost zjednali sami? Trochu jiný hrdina. Budem vystupovat jako padouši, ale jednat jako hrdinové. Trochu jiná pravidla. Jsou ulice skutečně tak bezpečné, jak tvrdíte? Ten zelený sršeň je jenom recese. Dostali jste pigáro! Bosovi po světí dojde trpělivost, domluví si s ním fingovanou schůzku a zabije ho. Odměna $1 000 000. Zelený sršeň. V pátek v podvečer na Nova Cinema.